Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, Octagon Mike je po dlouhých týdnech, měsících čekání zpět a tentokrát ve velmi zajímavé sestavě. Je tady stáří v mém podání, je tady zkušenost v podání jednoho z hostů a je tady určité dravé mládí. Tak pojďme na to, protože čeká nás, věřím, velmi zajímavý, jestli se nepletu, 28. díl tohoto nepravidelného podcastu Octagonu. Dnes společně se mnou usedli do křesla pro hosty v nejlepším bratislavském klubu, baru či restauraci, zkrátka multifunkčním prostoru, The Velvet. Musím říct, že to tady mám opravdu rád. Měli jsme tady afterparty po turnaji v Bratislavě naposledy. A děkujeme za pohoštění a především za tyhle ty krásné prostory. Tak dnes je tady se mnou Kuba Tichota. Ahoj, Kubo. Ahoj. To je asi to dravé mládí. A Viktor Pešta se usmívá, protože na tebe zbyla ta zkušenost. Ahoj. Ahoj. Já bych jenom chtěl poznamenat, že pořád jistá dravost tam je. Jistá dravost tam pořád je. O tom se budeme bavit, protože máme za sebou relativně čerstvý Octagon 28, kde si tu dravost konec konců předvedl a stejně tak ty. Nicméně cítíš se, Viktore, začnu s tebou, protože jsi čerstvý čemp, tak máš prostě samozřejmě přednost. Cítíš se... Já myslím, že šampion právě až druhý, že bude odpovídat. Jo. Dobře. Dobře. Pro ty z vás, kteří nesledují momentální kauzu, tak ta narážka je na zápas Pirát versus Vémola. Tak to bylo čistě náhodný. Podobnosti čistě náhodná. Chceme začít tady tímhletím tématem? Já asi k tomu nemám co říct, takže leda Kuba, že bych k tomu chtěl co říct. No řekněte, ne, je to zajímavý téma, tak jako když už to takhle nadhodil, tak jak to vnímáte oba dva? Klidně začni ty teda, když šampion až druhej. No, tak ve všech organizacích, tak to je nějak podle žebříčku, že prostě je daný, že ten, co je vejš, tak ať se líbí nebo ne, ty zápasy nebo rozhodnutí, tak prostě červený roh je šampionský, ten, co chodí potom a nerozděluje se to na domácí nebo hosté, ale právě jako podle toho rankingu. A když Pirát je interim champ, ať jako už ten zápas viděl kdokoliv jakoli, tak žebříčkově je jednička a Carlos, když je pořadový číslo jedna, tak by to jako ze světových takových a takového klasického dění mělo odpovídat, že Pirát by měl být červený a Carlos modrej, ale sám nevím, jestli to kluci vyřeší, aspoň je hezký promo. Řekneš mu to i na tréninku, Karlo? Co blbneš, Karle? No asi, že žádný napětí, co dělá. Vy spolu trénujete? Občas u nás právě trénuje, Reinders MMA. A táhá se s ním někdy? Opravdě moc ne, jak nás je tam hodně a máme i oddělený sparingy vlastně, že už André to udělal, aby jsme do ty tělocvičny se hezky vešli a jestli nějak rozumně pospárovali, tak na lehčí a těžší kluky. S tím, že máme sparingy vlastně ještě potom konkrétní váhovky, jako třeba profi do 70, tak aby jsme podobní kluci, tak máme potom i special sparingy k tomu. A s těma těžšíma, tak třeba nějaký právě jako země, postoje, ale těch kompletů až tolik nemáme. No spíš mě zajímá právě ta zem, jestli s Karlosem si někdy šel vůbec? Bohužel ne, tyjo. Snad jenom jednou nějaký krátký úplně interval, což jako se ani nedá, jako já nevím, nějaký minutový, dvouminutový kolečko. Ale jako rád bych se s ním na tréninku potahal. No mě by to právě zajímalo, protože vlastně mě říkal Miloš Melon, že s tebou má problém, že musí použít takovou tu jako už hrubou fyzickou sílu, že kdyby ji neměl, tak... S Milošem se právě pereme na zemi často, jako to je sranda, ale jako přesně ta hrubá síla, jako Miloš je tanka, ještě k tomu technicky, že všechno zná a do toho, když použije ještě tu sílu, tak to nezávidím těm jeho soupeřům. OK, abychom z toho neutekli, tak samozřejmě tvůj názor na kauzu. Ale já myslím, že to všechno už zaznělo, já k tomu nemám, co bych dalšího dodal. Navíc pořádně lidi osučují, že se na Karlovi chce dělat jméno a takhle, takže já už bych o něm nebudu vůbec mluvit. Už teď lituju, jsem to vůbec nadhodil. No hele, jakože máš pravdu a Karlo, já jsem přišel na schůzku. Samozřejmě jsem měl jako naučený 20 let zpátky, kdo nastupoval, kde, jak a tak dál. A Carlos mi říká, ukázal vlastně mi konverzaci, to mi poslal, proč nastupoval Venom Page, MVP vlastně teďkom v Londýně.
jako druhej do červeného rohu, když Lima je jednička a MVP je dvojka, že jo. A oni, no tak jasný, že z Londýna mu posílej, protože je London Shoot Fighter, že jo, stejný gym. Jasný, protože je domácí, ne? On říkal, tak vidíš to, prostě proč to Blatoru tak může být a u vás ne. Říkal, no tak, protože my se držíme pravidel a ještě ten šampionský pás, že jo. Ale pojďme od toho, to je jenom jako na úvod. Ty jsi s Karlem taky nikdy netahal, když jsme jenom netahal. Že to je výjimečný vlastně, že se nepotkají na domácí scéně ti dva kluci. Ale vlastně on, když přišel zpátky, tak ty jsi odešel ven a takhle jste se minuli. Je to plus minus tak? Právě no a on v době, kdy nějak by, tím, že jsem vlastně už relativně dávno jsem ho vyzval a tak od té doby už jako nějaké tam vlastně na mě zanevřel a předtím, než jsem ho vyzval, tak vlastně jsme, on tady taky netrénoval, on byl ještě víc v Anglii, já jsem taky byl v podstatě pryč, takže na to nějak na to nedošlo, no. Ok. Jsi šampion, tak byla nějaká oslavička zajímavá, nebo víc je bylo? Ale byly dvě a z toho jedna byla hned v neděli, taková vlastně jenom v hodně úzkém kruhu. A pak byla ještě druhá v trošku širším kruhu. Ale no, tak normálně asi, no. Na pohodu. Asi nebudu zveřejňovat žádný detaily. Ne, no právě se mě zajímá nějaký, jakože. Ne, nebylo nic jako zase tak zásadního, jako žádný asi bulvární titulky by to nenaplnilo. Jo. A jak je to pocit? Ve smyslu toho, že my jsme se bavili už v tom oktagonu, že vlastně prostě člověk čeká na tenhle ten druh vlastně jakoby úspěchu a samozřejmě si teď budu jakože nahrávat, ale prostě oktagon už je veliká organizace, už je to vnímaná věc, hodně propíraná a tak dál, tak přijde za dosti učinění, nebo co vlastně jakoby přijde v těch dnech jakoby potom? No, je to určitě zrostí učinění a musím říct, že opravdu je to obrovský rozdíl, kdybych třeba, dejme tomu, ten zápas vyhrál a nebyl to titulový zápas, tak určitě samozřejmě bych taky za to byl rád, ale i třeba reakce od mého okolí byla jako úplně jiná, že jako najednou to všechny zajímalo, najednou prostě všichni gratulovali mnohem víc než normálně, takže je to rozhodně jiný ten titul vyhrát. My máme hlavně vynikající jako zpětné vazby právě třeba ze Spojených států a z ostatních zemí. Já vždycky říkám, hele, Octagon je daleko vlastně víc v zahraničí než doma, jo, jak už to tak často bývá. A třeba když jsme natáčeli, protože my jsme natáčeli i s tebou, Sanford, jo. Mm-hmm. Vy furt měníte název, k tomu se dostaneme. Sanford, ano. To je těžký vlastně usledovat kroky Hufta, protože ten za sebou zametá stopy se svým týmem. Ale my, když jsme natáčeli s Apolem na jeho titulový zápas s Kozmou, tak vlastně ti lidi, kteří to pro nás natáčeli, říkali, hele, to fakt bylo prostě jakoby zajímavý, že v tom ATT, v tom American Top Teamu, pro ty, kteří to tolik nesledujou, se k tomu fakt jako všichni měli, že ti lidi to vědí a brali to jako, že ten Apollo jde opravdu velký titul a on se předtím připravoval vlastně s Dustinem a ten Dustin mimochodem u nás taky jako dost ví. Byla velká šance, že s ním začneme něco dělat, což se možná stane po jeho titulovém zápase. A on nás s tím vlastně jakoby oslovil, což je prostě pro nás extrémně jako zajímavý, že frér, který vlastně byl šampion UFC a tak dále, tak přijde za náma, že s náma chce něco dělat. Bude zápasit v Octagonu? To asi jako zatím ne. To zase pojďme jako nohama na zem, ale i tak. Takže to mě zajímá, jak je to v Sanfordu vlastně jako braný, jak moc nebo málo to bylo vnímané mezi, protože ve stejnou chvíli se připravoval Robbie Lawler, můj milovaný zápasník, od kterého ty jsi mi dal podepsanou fotku. Jo, tak musím říct, že když jsem ten zápas nějak ohlásil, tak jako brali to jako vážnou věc, to rozhodně, ale myslím si, že až když přijeli a viděli to, tak teprve to pořádně docenili, že ty moji trenéři opravdu se jim to jako líbilo a říkali, jako, že tohle jako je bomba, tohle jsme nečekali. A, takže jak říkám, brali to vážně od začátku, dokonce jedno z trenérů, Jason Stroud, měl jít právě do rohu Robímu, ale nakonec Henry nařídil, že půjde se mnou, protože jsem neměl jsem trenéra na striking, co by se mnou šel. Takže brali to vážně. A líbilo se jim to moc, určitě by
jsem rádi poslali další zápasníky, když tak můžem probrat někdy stranou, jestli bylo tam zájem. A jo, určitě je to velká věc, no. Super, super. Jak ty vnímal ten zápas, Pešta, Pujc? No, šampionské škoda toho ukončení, jako jak je všude napsaný, ale jako potom, jak se to odůvodnilo tou otevřenou ránou, tak smysl to dává. Prostě si nevyberem, jak ten zápas je ukončený a doktor do toho může šáhnout, no. Jako stává se to i, nevím, ve větších zápasech, tohle je ten největší. Ale jako v horších chvílích nebo něco a neviděl jsem v tom, jako, že by to bylo žádný takový pomezní, že se to má ukončit, nemá. Ale prostě vyhlásil doktor, ta rána byla velká, otevřená. Tam potom se to prostě odmávalo a tak to je, no. Bylo to právem. No, jako, jasně, prostě v té chvíli prostě rozhoduje doktor, o tom ani potom. Vlastně teď celkem to zajímavé diskuze, k tomu se hned dostaneme, ale zajímá mě jedna věc, jsi viděl ten zápas, ty tři kola, viděl jsi je nebo ne? Jo. Jo? Viktor řekl na tiskovce, že vyhrál všechny tři kola. Vyhrál všechny tři kola. Úplně přesně si bodově jako nepamatuju, jak bych to hodnotil. Ale vidíš, nechce si tě rozházet. No. Ne, já musím přiznat, že jsem to druhý prohrál asi. Já jsem to už říkal, jsem to pak říkal druhý den, nebo třetí den, jsem dělal vysílání na Instagramu a potom, co jsem to sám viděl, tak jsem jako musel uznat, že to druhý asi jsem nevyhrál. No. Jo. Protože mě to zaujalo, že, a to je přesně pak to, jak ten člověk, jak vy vidíte ten zápas samozřejmě, jak jinak. Přesně to... tak, ono to člověk, když si takhle třeba kouká na zápasy, nebo zápasníci vždycky říkají, já jsem tady to vyhrál, že jo, nevím, i když jako z pohledu divák asi říkám, jsi blbej, nebo co, teď je jasný, že jsi to nevyhrál. Ale v tom zápase prostě to člověk vnímá úplně jinak, že ty rány prostě třeba všechny ani necítí, nebo prostě to nevnímá a naopak spíš vnímá to, co sám dělá. Takže to je tak to prostě je. No jasně. Ty seš ten hráč na tom PlayStationu, ale seš to skutečně ty. Ale tak mi přišlo, že to druhý, jako jo, dal bych mu asi, kdyby byl rozhodčí, ale nepřišlo mi, měl tam kontrolu na plativu hlavně. Asi tím by se to teda asi utáhl to kolo, ale nepřišlo mi, že by to byl jako nějaký, že bych dostal nějaký výprask v tom druhém. Ne, to určitě, to asi ne, prostě byly to, tak ono to, všeobecně ty tři kola byly vlastně jako vždycky trochu pro někoho. Protože já jsem to viděl, my jsme to komentovali samozřejmě, takže se na to jako taky díváš, ale ne jako bodový. A vždycky říkám, že to je jinak, když to komentuješ, než když se na to díváš jako bodový, nedej bože, když zápasíš. Ale to se mě právě zaujalo, že ty jsi řekl na ty tiskovce, vyhrál jsem pro všechny tři kola a že taky Stefan vlastně, jak byl jakože vlastně pokornej anebo prostě jenom on je jako prostě zajímavý, že jo, tak řekl, mám pocit, že řekl první jasně vyhrál, druhý, třetí se musím podívat. Že dobrá, to bylo... tak třetí mi dál a dvě říkal, jakože jo, první dvě. Jo, třetí dál a ty první dvě, že se musí jako podívat. Což je vlastně jako většina zápasníků začne hned řvát, že ani náhodou, že jo. Ale že to v sobě nemá, že to bere jako nějakou jako fakt jako věc, která je ke zkoumání, že to v sobě jakoby neviděl, ani neřekl, vyhrál jsem druhý, on jasně třetí a třeba na první se musím podívat. Víš, že si nebyl jistý vůbec. Že to bylo jako pro mě zajímavý, že těsně po tom zápase v něm žádná ta emoce, že by vlastně nějaký z těch prvních třech kol si jasně dal, že to v něm nebylo. Že už prostě těch zkušeností, protože to je asi získá zkušeností, ne? Jako, nebo jak jinak. Víš, že máš takový odstup od toho slušnej, že dokážeš přijít a neříct jasně. To abych neřekl, to je zkušenosti, to je spíš, jaký člověk prostě je, no, jako no. Má sebereflexy a podobně. Myslím, že je spousta zápasníků, kteří jsou třeba ještě zkušenější, ale nikdy nic nepřiznají. Že jo. To je pravda. To je taky pravda, no, určitě. Naopak jeho zápasy viděl? Neviděl. Já se mluvám. No, v pohodě, bylo to rychlý. Jo, že byl to nejkratší zápas večera možná? To asi možná Polívka měl rychlejší. Kalašník a Polívka, vy jste vlastně všichni tři by měli docela sprinterský. Tak ty jsi tam byl 3 minuty skoro? 3.42. Jo, tak to měl Kalašník rychlejší a Polívka asi taky. No ale jakože příjemná zkušenost. Dobrý zápas, dobrá zkušenost, přesně tak. Jako přes to první kolo se to nedostalo, což jsem byl rád, protože jsem to tak nějak trošku predikoval. I v tom zákulisí s Kundosaki právě, tak jsem říkal, jakože ideálně v prvním kole, tak to jsem taky dodržel. Ale jak už jsem říkal v tom rozhovoru po zápase, tak soupeř byl držák. Tam jako těch úderů padlo hrozně moc do něj, ale pořád to nějak ustal. A
já nevím, jako teď, jestli vůbec se může nadechnout normálně, nebo proč do těch žeber tam to... No, vidíš, tam to jsem... sypalo úplně, no, jakože šlo slyšet fakt jako sípání všechno, jsem si říkal právě jako, že by bylo úplně, úplně cool, kdyby mi odplácal údery na žebra, ne, tak jsem od toho prostě ještě víc třískal, ať to jde, ale pak držel a pořád vždycky něco zakontroloval a pořád to pokračovalo, až a... potom, když už byl zahnaný úplně do kouta, no, tak to... Já jsem se tě ptal i vlastně v kleci potom, jestli ses vlastně nebál, že by se mohl vytavit. Protože těch úderů, já to teďkom hledám, ale podle mě těch úderů bylo jakože dobře přes 200, jako za, no, někde za ty 3 minuty. Web jako nebo dával, že no. Jsem celkově nějak, myslím, 210 úderů dal. A ve statistikách oktagonu, tak těch signifikantních jako 86 tam je napsáno. No. To je slušný, ne? Jakože za... To je dost nadmáš. To jako mi přijde, že je hodně slušná. To teď právě jsem si chtěl najít, kolik jsme napočítali my v těch statistikách a už to mám. A jo, tak mi to nechce načíst. Ale jestli ty jsi to hledal, tak prostě je to jak říkáš. Skočilo, no. A je to teda extrémně zajímavý. 210 úderů za 3,40. To... Jako, pak už bylo vidět, že už ti ta šicí stroj trošku jakoby došel, že už nad tím začínáš přemýšlet, ne? Spíš jsem právě jako, spíš jsem se přemýšlel, abych se nepřipál, ale jako nebyl jsem fyzicky, že bych byl fakt vyšťavený. Jako, ne. A já jsem se hlídal, odpor, a jsem jako. Se právě i hezky hlídal, jako, jak on na tom je, abych nebyl na tom hůř než nakonec on, ale fakt jako říkám, to šlo slyšet cípání a že mu je to tak nepříjemný, že už musí být každou chvíli konec. Ale jako bylo by to v pohodě, kdybych došel jako do konce prvního kola, tak do druhého bych byl ready, že to jsem se nebal, že jako zakyselení nějaký úplný to vůbec, jako normální taková, jakože jasně dával jsem do toho sílu všechno, ale nebyl jsem nějak přeťatej. Že... No, tak příjemný. A pomohlo ti tom a to tvoje dýchání? Já bych řekl, že určitě jako ta práce s tím dechem, samozřejmě, že jsem tam nedělal nějaký brániční, na to se člověk nesoustředí. Ale tak dech je celkově jako součástí takovou docela ještě dneska bych řekl, jak ve sportu, tak obecně opomíjenou, protože už se řeší vše možný strava a tak, co do sebe dostáváme, ale vlastně dech, jedna z klíčových vlastností a to se tolik neřeší a ta práce s ním jako i nějak samostatně, nejenom v tom tréninku, tak si myslím, že je důležitá. Už dřív vlastně Rickson Gracie s tím pracoval, to mě právě fascinovalo, jak dělal s tím břichem. To jsem se taky jako naučil, že mi šlo jako malýmu docela takový vlnky, ale ne všechno možný, tak jsem se do toho trošku hlouš ponořoval. A celkově nějak umět právě pracovat s tím dechem i s tím sklidňováním mezi těma kolama nebo nahecováním před zápasem, protože když si člověk všimne, tak ono to má fakt vliv na všechno, že i na držení těla, úplně na všechno ta bránice. Jako už starý Řekové to věděli, že měli nějaký popis. Teď nevím, jak se to přesně jmenovalo, ale třeba Kolář to vysvětluje v té jeho knížce, jedný fyzioterapeut přední, český. To je pro slovenský fanoušky, hlavně, který by neznali, Petr Kolář, člověk, který pracoval se všema českýma celebritama a celebritama jako takovýma a vyvinul vlastní dokonce metodu, že jo, v rámci fyzioterapie, tak pojde dál. No a že měli prostě pro srdce, plíce a bránici, už nějaký pojem, že to je vlastně ten živel, co dává tomu tělu něco. A i různý studie jsou na to, že třeba byli nějaký lidi, co měli napsat test a oni potom vyhodili výsledky, aniž by věděli, jak dopadly, ale jedný skupině řekli, že to napsali úplně super a druhý, že to napsali úplně blbě. Že prostě propadá. A sledovali tam, jak začnou dechat. A jak se jim úplně rapidně změnil ten dech, a vlastně to může i špatný dechový stereotyp, tak právě má vliv na nějaký držení celkový těla, potom z toho má hrozně lidí třeba, nevím, bolavý záda, nebo přesně tu jednu nohu delší, kratší. A ten dech je celkově fakt zajímavá docela věc. A ty jsi na to přišel sám, na tyhle ty dechové věci, nebo tě někdo jakoby nasměroval, že... Spíš sám asi, jako nenapadá mě někdo, kdo by mě konkrétně, mě vždycky jako bavilo nějak se zajímat, nevím, jako do medicíny trošku šahat s tím sportem, právě jako do té fyzioterapie a různých těchto věcí. A ten dech mi přišel právě zajímavý, i jako strava, všechno tohle.
ale právě ten dech moc lidí neřeší. No to rozhodně. Mimochodem, teď teda je nějaká slavná knížka, zapomněl jsem název, jak jsem dneska trošku blbej, nebo nejenom dneska už, která vlastně popisuje dýchání nosem a co všechno to ovlivňuje, jak moc... Oxygen Advantage. Jo, je to možné, že to je ono. A jak strašně důležitý je dýchat nosem a nikoli vlastně pusou, což dělá strašná spousta lidí a jak je to prostě úplně jakože jiný svět, včetně délky života a všech ostatních věcí. A to mě zajímá, jak dlouho, protože ty víš, co dělá s tím břichem? Viděl jsi to někdy? Neviděl. Jsem neviděl ani zápas, ani teda trik s břichem. Já jsem nevěděl, že... Víš, jak se jmenuje, to Kuba Tichota. Já jsem nevěděl, že tady bude taky, takže to mě to nikdo neřekl, tak jinak bych to nastudoval. Jinak bych si to připravil. Jinak bych se podíval. Já se mluvám. Jde to na požádání? Jo, tak nějakou... No, dej nám ukázku. Já si tuším, co to bude teda. Trošku, ne, ale tak různě s tou bránicí, tak počkat, já se sednu takhle, to jde víc vidět. A vlastně ono to až tak s dechem, že je to spíš ovládání té bránice, ale do toho vlastně třeba s výdechem, takže... A pak vyboulit různě to břicho, vlastně je to souhra té bránice s těma břišníma svalama, že pak se umí i diferenciovat, vlastně jednotlivý ty svaly zatnout a různý vlnky a takovýhle do toho. Takovýhle dechání, no. Ty by potřebovali v 70. když natáčeli ve Třelce. By to vypadalo daleko líp. Měsíc, aby mě pouštěli sednout do MHD. Tomu. A tomu se říká nějak tyhle ty metody, ty to tam vždycky píšeš, mám pocit do toho hashtagu. Tomu nějak... jako říká Vioze nějak na jaku. Teď nevím, jak se to sakra přímo jmenuje. Ale ono je to propojený i, jakože v Joze to má význam jako taková automasáž břicha, že to napomáhá i nějak orgánům a všemu, ale v tom se zas popravdě jako tak hluboce nevyznal. Jo. Spíš jako ten prvotní záměr bylo, že to vypadalo zajímavě. Potom jsem si to dozjišťoval, no. Všechno možný. Jak dlouho to trvá, než se naučíš takhle ovládat tu bránici? To měl naštěstí, jako nevím u ostatních, ale já právě to měl docela rychlý, protože já nějak odmala ani nevím proč, jako jestli jsem měl prostě pohyblivou tak ty vlnky, že jsem uměl, ale potom, že jsem se do toho doučil právě jako vytahovat to břicho, zatahovat ho víc, takže mě to takovou práci nedalo úplně, ale určitě bude na internetu milion videí, jak to udělat nebo jak se pokusit. Mám mi takovou jednu vlnku, když vypiju 8 piv a sežeru nějaký jedno vepřový koleno, tak vyjede velká vlnka. Umíš vlnku. Ale tam potom nejde takhle zpátky. Co ty, umíš něco takového, nebo pracuješ nějak vlastně jakoby s dechem, jako Kuba? Pracuju určitě ne tolik jako Kuba a určitě ne tolik, jak bych měl, ale není to pro mě jako úplně cizí parketa. My jsme do toho trochu zabrousili, když jsem spolupracoval s Pavlem Mackém, on docela do toho dechu taky do něj fušuje, takže nějaké základní cvičení jako dělám, ale jsem si vědom toho, že by tam ještě je prostor ke zlepšení. No. Ale i tak to, co jsme nějak začali dělat, to, co jsem dělal, tak určitě jsem se jako zlepšil, zrovna třeba to dýchání nosem, jak jsi zmínil, tak vlastně do té doby jsem byl úplně, jako vůbec jsem to neřešil a nějakým způsobem se to zlepšilo, ale jak říkám, jsem si vědom toho, že tam ještě je prostor ke zlepšení. A v rámci toho boje, tak v čem vlastně si myslíš, že je největší jako benefit, že to je to sklidnění mezi kolama a že dokážeš přijít? To je jedno, ale druhý spíš to hospodaření. Hospodaření. I právě jak jsi načal, tak i v té knížce nebo celkově, tak to tím nosem dechání, tak ono to právě navazuje na to, že to píšou i v té knížce v úvodu, že jako jsme rozmazlený tak, že vlastně tím dechem už neumíme pořádně hospodařit, jelikož my decháme tou pusou, když vlastně vůbec nemusíme. Mm-hmm. A tím si plejtváme takový ty zásoby pro to, když máme fakt nějakou reálnou krizovou situaci, jako je třeba boj v té klaci, kde prostě to nejde udechat nosem, co si budeme povídat, to musíš pusou. To má jenom tajci, že na konci kola vyplivnou vodu z huby. No. Jako do cvičení určitě, ale do zápasu ne. Ale že právě při normálních situacích máš dýchat jenom tím nosem a to tělo si líp naučí vlastně ten kyslík brát z toho. Mm-hmm. A pak když do toho dýcháš i tou pusou, tak že nabereš v podstatě víc, když to řeknu laicky. Okay. No. A teď vlastně populární
je hodně Wim Hof, i ten s tím taky dělá, s tou ledovou vodou i. A to je podobný, to si lidi taky můžou zkusit vlastně, to je stejná forma. Jo, tak to bylo loni při covidu, že jo, kdo nedal fotku ze studené vody, tak jakoby nežil. Ty jsi taky jel otužování? Nebo? Jenom jako rozhodně ne, během korony jsem to nejel. A jakože občas dám nějakou ledovou vanu po tréninku, ale... Na Floridě to není úplně modní. Ale je, my máme tam ledovou vanu v tělocvičně, takže to jde, ale není to nějak úplně, neberu to jako otužování, ale spíš jako na regeneraci, když je člověk rozbitý po tom tréninku, tak aby se to trošku zatáhlo. No. Když jsme vlastně u těch moderních metod, tak my jsme se bavili o změně toho názvu, toho gymu, a jedna z těch motivací bylo, že nebo popiš to za mě, že ten Sanford vlastně do toho dal ty peníze a je to zároveň vlastně takový jako... Jo, Sanford je hlavní sponzor, je to řetězec nemocnic, tak, který to teda zaplatil všechno a tím pádem se teda podle něj ten tým pojmenoval. No. To je jako ten hlavní nebo jediný důvod. A dali vám k dispozici jako úplně jiný zázemí, ne? Co se týká rehabilitace, regenerace. Postavili novou tělocvičnu a je tam právě i nějaký to rehabilitační centrum, je tam teda ta vana, ale spoustu dalších věcí, takže po tréninku si tam můžem. A my jsme se posledně bavili, že musíš za všechno možný platit a tohle je v rámci toho, že jsi zápasník, nebo taky musíš platit? Tak platím za to, platím procenta zápasu, takže jakoby něco platím, ale je to nemusím platit jako za každou seanci zvlášť, nebo takhle. Prostě tím, že jsem v tom týmu, tak tyhle věci mám zadarmo, no. No, protože jsme se řešili, že když chceš lapy navíc, třeba s Henry Uftem, tak musíš dát 20 dolců, nebo já nevím, kolik víc. No, takhle to úplně nefunguje, zvlášť ne teda s Henry Uftem, no, protože přece jenom je vytížený, až bych vytáhnul 20 dolarů a on přiběhnul, tak to úplně ne. Ale je pravda, že díky tomu Sanfordu, který to zasponzoroval, tak už tam teď i víc trenérů, a není tam takový přetlak na ty trenéry, že prostě jich tam dost a nějak se to rozdělí a na každýho se dostane. Okay. Co je nejmodernější jako metoda nebo teď největší novinka v MMA, kterou třeba používáš, nebo co jsi usledoval a co ti přijde, že je zajímavý zařadit do toho tréninku? Největší novinka, jo. A jako z hlediska nějakých technik nebo... Čehokoliv, co ti prostě jako přijde, že najednou... Protože to MMA se mění, že jo, jako pořád, jo, že když žil Conor, tak najednou všichni zašli, že taekwondo do MMA vlastně a strašně to fungovalo. A pak mám přijít pocit, že vždycky přijde takový ten blueprint na to, jak to porazit a najednou se to úplně vlastně jakoby stopne a ať seš v tom světový nebo ne, tak je, najednou všichni vědí, jak na to, jo. A pak se zase vrátí trošku toho grapplení a furt to má takový jakoby vlny. Tak jestli teď vnímáte oba dva, že je nějaká... Za mě je hodně boxerská vlna. Já bych řekl, že konec konců ty jsi ukázal v prvním kole, ale o tom se můžeme ještě bavit. Ale za mě jako mi přijde, že ten postoj teď zase a ten důraz na ten box jako takovej, tak mám pocit, že najednou se tomu všichni jako chtějí trochu víc věnovat a šli do toho, víš, jak se říkali, toho není boxerský lapy, nejsou to samý, co MMA lapy na postoj, jo? A teď ale vidím, že spousta lidí, ať už prostě třeba v OKTAGONu nebo v jiných organizacích, pracuje hodně s boxerskýma trenérama a že ty boxerské ruce a nějaký vlastně jakoby kombinace, že zase platí jakoby trošku v tom sportu trochu víc, než tomu bylo před pár měsíci lety. Tak to je můj pocit, ale jak to vnímáte vy dva? Já bych ani, jako možná jo, ale zároveň si nemyslím, že to je nějaká vyložená jako novinka. Pokud bych, co mě napadlo jako jediný, tak bych řekl třeba, že jaký trend, ale není to nějaká novinka nebo něco, nějaký jako game changer. A přímo jakový trend, co se týče boje na zemi, tak útoky na nohy, heel hooky a podobně, což, jak říkám, není to nic novýho, ale přijde mi, že se tomu věnuje víc lidí. Víc pozornosti, než tomu bylo třeba před pár lety. A samozřejmě ten trend přichází z grapplingu, prostě to v MMA je o něco složitější kvůli těm úderům, ale děje se to a právě ty pozice, samozřejmě heel hook, ten tady byl vždycky, ale právě třeba, obrácený heel hook, honey hole a podobné pozice,
to v MMA jsme moc nevídali a už to tam začíná projevovat, minimálně v těch třeba nižších váhových kategoriích. Takže tohle bych třeba zmínil za sebe. Jak bych řekl, jako ty nohy, tak v grapplingu, tak už se pomalu jinak neukončovalo. Nevím, 2-3 roky zpátky. Teď to zase třeba v čistém grapplingu, tak přechází zase víc trošku na škrcení, protože tam už elita jsou všichni na ty nohy, takže už si zase trošku jdou jinam. Ale v MMA bych řekl, že pořád je éra wrestlerů, taková přetrvává. Jo. Podle mě jo, ale tam je taky důležitý potom, jak to matchmaker dělá. A myslíš, jakože amerických wrestlerů? To znamená... Amerických i ruských, jo, jako když se podívám. Takže to se jeví jako takovej nejúčinnější, si myslím, prostě Khabib. Khabib a za ním ty kluci. Khabib a za ním přesně GSP, jako pak tam máme přesně jako obrácenýho Adesanyu, co je úplný opak. A to si myslím, že taky jako hodně kluků, že motivuje víc k tomu postoji, že jsou zaměřený. Ale celkově už si myslím, že i když se podívám, nevím, zápasy 7 let zpátky nějaký, tak ještě pořád to bylo, jak se ten sport mění, tak to fakt bylo, že šlo vidět, že tam je silovej frér, co to tahá na sem, potom, že je tam přesně mladý Conor ještě v té 6-6, co to vypinkává v postoji. Ale jak už fakt je to prostě MMA, je to styl víceméně, tak přesně, že už začínají být komplexní, že už vidíš frajera, co ti krásně zaboxuje, krásně hodí, ví, co dělat na zemi. A celkově, že ten zápas potom často končí v tom postoji, protože oba mají skvělý box a nechtějí jako si to zbytečně pokazit, že jsou ty kola přesně půl na půl. Ale jsou úžasný taky wrestleri, zemaři, je to vidět jako... Fakt mi přijde, že už MMA je plnohodnotná disciplína, ne porovnávání stylu, jak často se pořád jako uvádí, on je semař, on je postojář, ale že už nikdo není v podstatě žádný tenhle ten zaměřený jednostyl, ale fakt, že už je doba té komplexnosti. No. Docela. No, je to jako na velkou debatu, no, protože když třeba se, teď budem bavit, že jo, poslední zápas, který asi natchnul všechny, Volkanovský Ortega, že jo, tak vlastně kromě 5. kola, kdy ten Ortega už zbytej a popraskaný, že jo, se dostal na zem a hrozil tam z ničeho nic. V třetím kole to bylo ty triangly a pak ještě v pár... Galotina a triangly. Jo, to bylo v třetím, OK. Ale když to tak vezmeš, tak vlastně Volkanovský, že jo, bývalý rugbysta, tak si řekneš, asi tak rugby asi nejlepší průprava na jako asi fízu do MMA, protože to nechápu, kde ji bere, jakože v 5. kole je stejný, jak prostě v prvním, nebo možná dokonce lepší. A ještě, když dostane bití, tak se probudí. To bylo neuvěřitelný zápas. Mimochodem, Charles Sonnen říkal, že jestli to náhodou nebyl nejlepší zápas. Za mě teda ne, ale jak jste to vnímali, tenhle ten duel šílený pětikolový? Já samozřejmě, ten zápas líbil se ho každému. Nicméně k tomu, jako nejlepší zápas, to je vždycky takový, jako rozdět, jasně, co je nejlepší zápas, že? Ale to byl Buchinger, Babolík, co víme. Pokud bych měl říct, jako pro mě jsou nejlepší zápasy ty, které jsou jako extrémně vyrovnaný. Tam přece jenom bylo to celkem jednostranný, no, ale samozřejmě zápas to byl parádní, o tom žádná. A co jsem chtěl ještě říct, že vlastně ti postojáři, že jak říkáš Adesanya, Jirka Procházka vlastně, a nebo i vlastně jako ten Volkanovský, když tam taky jako wrestling postoj, jako kdo tam ještě je, Holloway a podobný, prostě jakoby kluci, kteří samozřejmě jsou skvělí na té zemi, ale že ten postoj, že tam mi to přijde, že to teď jako hodně rozhoduje. A je to atraktivní hlavně. No, je to atraktivní. To je druhá věc, jakože, že to prostě lidi vstává ze sedaček. Každý tomu rozumí, prostě když přiletí rána, než na té zemi. Ale přesně, jak jsi říkal, že Holloway taky jako Black Belt, co tam taky ukončoval všechny na gilotýny. Sami jsme viděli proti Ortegovi, jak mu vůbec nedal vlastně šanci. To jsem si už dřív myslel, že jako Ortega, že asi bude možná nový šampion. A potom Holloway ho vyškolil jako úplně o dvě úrovně jinde. No. A tohle to bylo takový jako podobný zápas, že co ti úplně utkví v paměti. No. Jako tam je, že je to živě, že je to prostě, tak je to takový poslední, jasně, ten mega fight, co ti zůstane. Jo, to tak. Ale jako super přestřelka, ty. A nechápu, jak ten triangle, jako jak z toho ten frér. Volkanovský. No, je něco jako Ingvird. Holotovi. No. Ty jo, já jsem jenom chtěl říct, teda, jak se o tom bavíme, že teda ten postoj nějakým způsobem dominuje,
tak podle mě to je způsobený hlavně tím, že opravdu všichni už mají tu zem a hlavně ten wrestling a defenzivní wrestling tak dobrý, že je to vlastně hrozně těžký s někým něco udělat, hodit ho, což stojí hrozně energie. A když někoho hodím, spotřebuji spoustu energie a on pak najednou, že vstane a je zase zpátky, tak jako už se do toho člověku tolik nechce, že to vlastně jako, je to vlastně jako jednodušší nebo zůstat v tom postoji, jo, protože... A víš, co je zajímavé, že vlastně je to paradoxně, ty jsi to teď vlastně přesně pojmenoval, z mýho pohledu, defenzivní wrestling, jo. A že to je takový to, jako když ve fotbale řekne, že dneska už každý se umí jakoby bránit, nebo v tenise, že všichni už hrajou ty údery stejně a jenom těch nejlepších jakoby pár ten úder zahraje v ten kritický jakoby moment. Že se, víš, nikdo nechodí na síť. Jo, dneska prostě v tenise chlapským prostě nevidíš nikoho, kdo by dominoval na síti, jak to bylo dřív, že jo. Protože se to všichni naučili prostě hrát tak perfektně ty údery a v takový defenzivě, že když jdeš na síť, tak automaticky je to jako spíš prohraný bod, než jako vyhraný, když to vyloženě jako nepřipravíš náhodou. A tady je vlastně u toho MMA zajímavý, že čím se to jako zlepšuje, a ten spodek je mladý, že jo, má pořád sotva 30 let, tak teď to bude, že jo, za 2 roky, nebo teprve bude mít 30 let, což je směšný oproti jako standardním sportům. Takže zatím to vypadá, že tím, jak se všichni učí, aby to byla disciplína MMA, tak ten defenzivní wrestling, který asi, a teď mě vyveďte z omylu, je vlastně v úzovkách jednodušší se naučit pro ty lidi, kteří do toho chtějí přijít, než ten jakože ofenzivní, že ukončování a tak dál. Prostě, to, že tu obranu... To si nemyslím. Nemyslíš teda. Si? Že třeba pro, protože bavíme se třeba Matěj Peňáz, jo? Teďko nová velká jakoby postava a všichni mi říkají, ty ho máš klubu konec konců, teďko čerstvě v Reindersu, že strašně rychle se naučil odrážet ty útoky. Jo? A to je čistý postojář, že jo, do 4 pátky zpátky a ještě teď má zápasy v Glory, ale že se strašně rychle naučí to odbránit a dokáže to udržet vlastně jakoby v tom postoji, kde to potřebuje. A s tím se ty zápasy stávají atraktivnější vlastně jakoby pro ty diváky. Ale ty říkáš, že si to nemyslíš. Proč si to nemyslíš? Já samozřejmě nevím, jak Matěj Peňáz se rychle zlepšuje nebo takhle, to určitě je možný, že to naučil všechno hned. Ale třeba když se člověk podívá na zápasy amatérů, tak tam se právě házejí 1-2. A čím ta úroveň je vejš a vejš, tak tím víc se to zůstává v postoji, tím víc se to právě umějí bránit, umějí stávat a podobně. Takže že vlastně naučit se ten doublek není zase tak proti někomu, kdo není žádný mistr, není zase tak nic složitýho. Takže spíš z toho pozorování, že když koukneš na amatéry, tak prostě nikdo tam ten takedown pořádně ubránit neumí. Ale prostě jak se ty lidi zlepšujou a uvědomují si, jak to je důležitý zůstat na nohou, tak tomu, že věnují tomu větší fokus a je to spojený i s tím samotným strikingem, to, jak se člověk třeba hrne dopředu nebo nehrne dopředu, že když si udržuje tu vzdálenost, tak je samozřejmě jednodušší to odbránit. Jasně, než a podobně. Takže myslím si, že to vyžaduje větší vyzrálost toho zápasníka, aby zůstal na nohou, anebo se byl schopný se tam vrátit. OK. Co Matěj Peňáz? Jak ty ho vnímáš? Jako... No, Matěj je mega šikovný. Fakt jako, že to nejsou jenom nějaký jako pohlazení řeči. Po egu, jasně. Právě řeči, ale fakt mega šikovný zápasník, jako v postoji, to myslím, není pochyby, ale i právě jak je chytrý učivej klučina a fakt chodí na tréninky země, že pořád vrství, pořád jako něco na zemi dělá, tak se učí fakt rychle, ale zase není to, že prostě fakt chodí, jakože reálně nasbírává takovou tu vypranost, ten timing, to je dobrý, že ty postojáři většinou mají už nějaký oko na ty reakce, že prostě vidíš brzo, že ti jde, že čerstvýho kluka, tak tam ti trvá, než chytíš právě tu reakci, že po tobě jde. Tak to má dobrou a celkově jako stabilitu, jak má ještě dlouhý ty ruce, nohy, tak přesně umí pracovat s tím tělem na úkor toho, jaký to jsou tyče, ty jo. Ale fakt jako šikovný klub. Čeká na zápas s Čepem, tak jak to vidíš tam? Jako já o Matějovi nepochybuju, že vyhraje podle mě v prvním kole zase klasiku nějakou, že tam chodí, boom, a bude to. Okay, čekali jsme, že Střelčík by ho mohl trošičku potrápit, nestalo se. Nic, udělejme přesmíčku úplně zpátky, vraťme se k tomu tvýmu titulu, protože to jsme nakousli ten nos, ze kterého se stalo téma, který ty si otevřel ve 3. kole takovým vlastně spadnutým loktem.
úmyslně vlastně samozřejmě spadnutým vlastně na tou silou na toho puce, který mimochodem tam docela dobře negoval tu zem z těch zad. Byl překvapený, jak dobře to v tom prvním a třetím kole vlastně jako bránil z těch zad? Tak to bylo na té zemi, to bylo to třetí kolo spíš, no. První jsme na zem ani nedošli. Trochu jo, musím říct, že jsem čekal, že pakliže ho dostanu pod sebe, takže to bude větší dominance. A je to trošku způsobený asi tím, že já už jsem ten svůj styl právě přizpůsobil hodně tomu, že mi ty lidi furt chtějí vstát a víc jsem zaměřen na to kontrolování toho vstávání. Když to on vlastně zůstal na zemi, spokojil se s tím, že je na zemi a motal to ze spodu, což je něco, čemu jsem trochu odvyk. A vlastně sice nic moc jsem tam neudělal, měl jsem nějaký pokus submise, teda trefil jsem tam ten loket, nějaký údery taky, ale zároveň nebylo to, že by mi vstál nebo útek nebo něčím ohrozil, no. Takže pak, když dojde na nějakou odvetu, tak samozřejmě se na tohle zaměřím, ale i tak jsem se tam cítil celkem sebevědomě na té zemi. Ten nos. Stefan Puc říká, že přišel za ním doktor a omluvil se mu. Já o ničem takový nevím. Já jsem doktora viděl ještě 15 minut. Ty jsi mi ptal se mě na to. Já jsem viděl nejpozději 15 minut po turnaji, kdy ho zastavil německý reportér a ptal se, on říká, hele, já jsem viděl tu kost, zdálo se mi, že tam prostě jako něco nehraje, tak jsem to radši jakoby zastavil, protože to bylo jako relativně velký. Stefan pak přišel, říká, hele, jsou to 3 stehy, je to starý zranění, zlomený to nemá, můžu normálně dýchat, tak jako zastavit se to nemělo. První kauza a druhá kauza Pavel Touš a jeho fotka s tebou z roku 2018. No, 2017 možná dokonce. 2017 možná. Jak to vnímáš od toho Stefana a toho týmu okolo něj, jakože teď z toho je ještě titulek skandál? Mně to přijde takový trošku ubohý, no. Že chápu, že se mu to zastavení nelíbilo, ale tak každý to prostě je. Člověk vždycky člověk zažije to, že nesouhlasí s rozhodčím nebo s lékařem a prostě přijde mi, že se snaží jako tady vyvolat nějaký drama, který není vůbec potřeba. A ještě to, že udělali nějaké vysílání, které bylo dostupné jenom v Německu, u nás ne, abychom nemohli se k tomu nějak vyjádřit. Takže no, přijde mi to takový, jako říkám si, že se to má zapotřebí. No. A jenom ta situace kolem Pavla Touše, aby jsme to slyšeli vlastně jako i od tebe, protože já ten příběh samozřejmě znám, že oni vlastně obvinili, Pavel Touš byl rozhodčí, že jo, v kleci, v tom zápase, na bodech mimochodem byli 2 Němci, 1 Čech. A oni tam dali fotku a skandál, Touš je manažer Pešty. No, takže on mi teda skutečně mi tam pomáhal dojednávat něco zápasy v Rusku, to je pravda, nicméně ani tehdy to nebyl můj manažer, jenom prostě mi tam s tím trochu vypomohl. A pak, když chápu, že jim se to třeba může nelíbit, mě to vlastně vůbec ani nějak nenapadlo tím, že vlastně u nás v Česku je ta scéna tak malá, takže prostě je to všichni, každý ho zná, že jo, což chápu, že se jim může nelíbit. A na druhou stranu, i kdyby to byl můj manažer, což teda samozřejmě nebyl, i kdyby chtěl mi nějak pomoct, tak stejně to rozhodnutí bylo od lékaře. To nebylo od Pavla. Jo. Takže přijde mi, že tady se snažit se nějak shodit tím, že se mi Pavel snažil pomoct, to je prostě blbost, že jo. Že já nevím, jak říkám, mně to přijde, jako, že to snad jako nemá zapotřebí, no, ale trochu mě to jako, tak nevím, no, spíš jsem tím jako zakroutil hlavou, než cokoliv jiného. Ok, no. Tak možná budete mi přijít to z toho 30.12. si to na Octagon 30 dovysvětlit. Možná, no. Jako mě to, a popravdě tady tyhle jak se snaží se jakoby vybrečet tu odvetu, tak spíš mě to jako od toho odrazuje, že si říkám, že když jsme byli hnedka po tom zápase a on říkal, jo, dobrý, chtěl bych odvetu, nesouhlasím. Já teda myslím, že ti skáču do řeči, omlouvám se, já si myslím, že to jako není, jako, já jsem to taky neviděl to video a nechápu, proč je blokovaný, ale že to vlastně jakoby není, že to nejsou jeho slova. Já jsem si psal s jeho manažerem, s tím Nilsem Šlágem
A on říká, hele, já bych nikdy nespochopil tvoji integritu a víme prostě jako, že to je v pohodě, jenom mi řekni, oni tady vytáhli tu fotku, mi psal, tak oni počítám, že je někdo, kdo, víš co, je fanoušek Kor Stefana Pice a začne jako hledat všechny možný jakoby věci. Takže myslím, že to nevane úplně jako vodně. Jo. Je to a možný, sam... no. Na druhou stranu to sdílel na Instagramu, tak... jakože skandál. Tak... No asi, no. Ale teda bych to dořekl, no, no. Právě po zápase, když jako říkal, jo, tady super zápas, pojďme to dokončit, pojďme na odvetu, tak jsem říkal, OK. A tím, jak tady se to snaží nějak udělat nějaký drama kolem toho a právě tu odvetu si vybrečet, lomeno vyrupat, tak tím spíš prostě mě to jako vlastně si říkám úplně jako proč bych to měl dělat. OK. Tebe čeká jiný zápas s Karetou, který porazil dva borce, nejdřív Mavara. Mimochodem, ten je na tom jak? Už jsme o něm neslyšeli. Teď popravdě ani nevím. On nechodil měl moc. Vlastně lícní kost. Jasně. Vlastně křuplou a nevím ani, jak na tom je. Teď, ještě? Jako, není zpátky v tréninku. Neviděl, ne. Okay. Ale vlastně on se teď připravuje na postoj. No. Proto asi. On má zápas na tom Enfusion nebo někde. Mm-hmm. Tak asi u Spable jede postoj čistě. Okay, čistě. OK. No a teď půjde třetí zápas s tebou. Tak ty jsi to vlastně vyžádal. Bude to tvůj čtvrtý profesionální zápas, tak co tam máš na karetu? A je tak nebezpečný, nebo tak, jak se zdá? Jako určitě ho nepodceňu. Sami víme, že je to takový diesel, co jede prostě neustále, pořád tvrďák. I vypadá jako inteligentní kluk, všechno. Ale přijde mi, že teď už má jméno právě, má 2-0 v oktagonu celkem skórem a já teď nevím, jestli 5-1 nebo 4-1, nějak si, že... tak. A je to zápas, který myslím, jak právě pro naše kariéry má smysl, tak i pro fanoušky, že 30.12. by to bylo úplně ideální, vlastně na velkém turnaji takhle udělat a já se na to těším, myslíme si jako s týmem, že na něj máme, že víme, jako co je zapotřebí k tomu, aby jsme ho porazili. A tak udělám i, doufám a věřím. Tak je to člen vlastně toho týmu, který tady z Češina, 4-1 to má, 4-1. Který tady dělá nepříjemnosti, porazil vlastně Ružičku a Gabala, což se nečekalo, Petr Gabal se trošku utrhnul na Štvanici. Bavili jste se o tom? Asi ne. Protože... Jo, bavili. Tam on říkal, že přepál to první kolo, no. Tam vlastně dvakrát ho i trefil, ale potom Fíza došla nějak. On říkal potom, že ještě, že mu to nějak předtím nesedlo, nebo tak něco, ale jako bezesporu Kareta ten zápas vyhrál, že potom ho na zemi tam uval, tam mu dal dvě záručky i. A teď vlastně třetí zápas proti Reinders MMA, no a... Je to specialista. Po třetího už musíme pěkně seknout. Uvidíme. Viktore, s tebou jsem chtěl ještě probrat jednu věc a to je vlastně jakoby ten život mimo. To znamená vlastně, že ten život na té Floridě. Jak moc jsi ještě vlastně jako český a jak moc už jsi americký? V tom nastavení, v té hlavě, protože čím déle si v nějaký jakoby zemi, tak tím víc na tebe samozřejmě ty vplyvy její, včetně toho chování a nějakého nastavení mentálního prostě jakoby působí. Jo, to já myslím, že jsem pořád dost českej. A v té Americe jsem vždycky na přípravu, takže, nebo už tam trávím nějaký čas mimo přípravu, ale především tam jsem kvůli tréninku. A opravdu, když jsem v tom tréninku, tak jedu prostě, tak jedu, to může kdokoliv potvrdit, že když člověk v tréninku, tak nedělá nic moc jiného, prostě trénink, jídlo, spánek, takže to není, že bych tam nějak extra, nějak tam žil floridský život a tam chodil v Miami po klubech a já nevím, co všechno si lidi představujou, když řeknu, že trénuju na Floridě, tak všichni, jo, na Floridě, tak to je super, tam se máš. Gym domů. No, jasně, takže rozhodně pořád beru, že jsem jako doma víc tady, ačkoliv co se týče právě toho běžného života, tak už to mám jako asi víc
víc věcí jako zařízených tam, nebo už jako takový to běžný fungování mám tam, tedy to je právě spíš po zápase taková možná naopak dovolená tady pro mě, že trošku vypnu, tady vidím kamarády, vidím rodinu a trošku si oddechnu a pak se zase vrátím jakoby do práce, do toho zápřehu zpátky na tu Floridu, no. Okay. A ještě jedna důležitá věc. Poprvé vlastně nebyl u klece tvůj originální nebo první trenér z Pentagymu, tak jak to, že tenhle ten vztah nakonec prostě se vyčerpal? Tak nebylo to Dan poprvé. Barták, jenom pro ty, kteří... Nebylo to poprvé, už jsem měl, dal jsem dva zápasy v UFC, kde teda jsem měl taky jenom americký trenéry. Mm-hmm. A bylo to prostě z toho důvodu, že trénuji v té Americe už docela dlouho a tady opravdu jakože trochu občas zatrénuju, jasný, ale ta primární příprava prostě probíhá v Americe a dává smysl, abych měl v rohu ty trenéry, se který mám prostě v tréninku, aha, který mě učí věci, který mě vidějí spárovat a tak dále. No. Takže Dan si myslím, že to pochopil, ačkoliv to samozřejmě asi mrzelo, to je mi jasný, a že vím, že mu na mě záleží a chtěl by mi v tom rohu být. Na druhou stranu chápe, že prostě tam vlastně netrénuju, takže... A je to něco, co s tebou třeba řeší jakoby Henry Hoof, nebo někdo vlastně jakoby z toho klubu, že hele, jako už jsi tady jakoby furt, takže prostě už jsi jako plnohodnotný člen a měl bys být jenom tady. Nebyl na mě žádný nátlak ze Sanfordu. Spíš jako sám jsem to cítil. Já jsem tak už cítil nějakou dobu, nicméně taky byl tady nějaký zákaz cestování posledních, že rok a půl, tak to bylo složitější, takže, ale věděl jsem, že to prostě je potřeba dřív nebo později tenhle krok učinit, no. OK. Dobrá, kluci, no tak jo, tak já myslím, že to řádově asi máme v rámci času, který jsme na to měli. Ještě se vás zeptám na dvě věci. Jedna z nich je zápas Petr Kníže versus Kaik Brito a následně samozřejmě teoreticky Kníže versus Kozma, tak jak jste viděli, jestli jste viděli ten zápas, nevím, jestli jste si ho pustili, že ty jsi ho viděl živě. Tak jak jsi vnímal tenhle ten zápas, jak jsi viděl vyhrát vlastně, protože je to hodně diskutovaný. Tam bylo hrozně jako takový, podle mě, co i diváky nebo celkově, tak ve druhém kole ta rána vlastně jako do rozkroku, aha, jak byla, takže to hrozně opticky i potom udělalo, jak prostě se tam Brito svaluje jako, že monster, jak tam byl nahoře, ale první kolo to jako Brito, to není o čem, aha, že to fakt bylo nádherný z jeho strany. Jasně. A ta houšev na to zase monstra, jako co dokázal všechno vlastně ze dvou úplně knockoutových situací vyjít. Na konci ještě ten backfist, to křouplo úplně vedle, jak kdyby to bylo vedle ucha cvrknutí. A vlastně v pohodě úplně odešel potom do rohu a zase se zved. Tak to myslím, že byl takový zlomový docela i moment, trošičku možná pro Brita, když už si prostě myslíš, že fakt máš soupeře na lopatě a on se tě zvedne z té stoličky, že tam už jsem taky jako myslel, že doktor to ukončí, odmává, ale potom to druhý kolo, nevím, jako bylo, že vlastně monster tam, já nevím, na té gravně, jestli to byla 1-1, že oba snad hodili se navzájem, ale Brito hezky pracoval i z těch zad, zase monster byl nahoře, a pak to zastavení, to taky udělalo to kolo. To si myslím, že tomu hodně jako ve prospěch monstra pomohlo. No, a pak ještě já myslím, že v té závěrečné minutě, že tam snad ještě jednou hodil. Ano. Že jí měl silnou právě. No, že měl pak ještě tu závěrečnou minutu, tak to si myslím, že jako rozhodčí taky hodně ovlivnilo, že mu tam právě to druhý kolo dali. A to třetí, to bylo víceméně to potom už monstr, že ho tam myslím dvakrát hodil. Trošku dominoval. No, že tam už bylo, ale celkově, jakože to byly, kromě toho prvního, tak to druhý, třetí bylo takový těsný kolo, to druhý úplně, že to fakt bych se asi musel podívat ještě jednou, abych musel říct, ale chápu stranu tu i jako trochu tu, no. To je politik, víš, chápu stranu tu a trochu tu. No tak už jsem připravený na další volební období. No jasně. Stranu se založím. To už máš teď před sebou v pátek a sobotu to máme všichni.
musíme pochopit nějakou stranu, což je těžký v momentálním volebním půlu. Ale ty, jestli? Já bych to viděl podobně, no, že ten zápas prostě byl těsný. Samozřejmě asi... Jakože jsi v pohodě s tím, že to mohli vyhrát. Přijde mi, že to mohli jít na obě strany. Že nepřišlo mi takový krádež, že to bylo pro monstra. To je spousta lidí říká, že 10-8 bylo první kolo jasně. Ale já si myslím, že jako mohlo být, ale zároveň vlastně to 10-8 má být takový, že jsi jako bitej vlastně ultimátně, ale ten Mostar tam měl minutu, minutu a půl, kdy byl v tom kole lepší. No, bych to asi musel vidět ještě jednou, ale tak kdyby to bylo 10-8, tak by to byla remíza, no, tak by stejně jako, tak by to nevyhrál ten, vlastně, ten Brit. Takže nevím, jak jsem řekl, no, je to o tom, asi hlavně o tom druhém kole, který bylo těsný, že první bylo jasný, třetí bylo taky jasný. Mě na tom zápase hlavně ovlivnilo to, že teda ten zlomený nos, teďkon všichni to pak všichni přirovnávají zlomený nos monstra ke zlomenému nosu nebo katu na nosu Stefana, takže to je hlavně, co jsem z toho odnes, jasně, že dostávám za to hejty, že jsem jako, že mi zase to tady... Zase jsi to dělal špatně. Že mi, no jasně, že mi to tady přiklepli rozhodčí nebo lékař, takže to je asi tak, to je takový hlavní efekt, který to na mě mělo, musím říct, no. OK. Jenom, že ty kola 10-8, že jsou taky takový, mi přijde hrozně nejasný, že dřív jako to bylo úplná jako dominance čistá a teď už hodněkrát vidím i, že 10-8 dají prostě jenom výraznějšímu damage, že sám úplně nevím, jako ne, mi přijde, to... jak na jakém turnaji, že někdy je těch 10-8 fakt jako vystřelených, že tam pomalu ho, nevím, pomalu už třikrát ukončený, že to mělo být a někde těch 10-8 dávají. Jako... Souhlasím s tím, že i u nás vlastně občas kouknu na tu scorekartu a říkám si, ty vado, tak to prostě bylo normálně jako, řeknu třeba v tom tříkovém zápase 30-27 a najednou tam vidím 30-26 nebo 30-25 dokonce a říkám si, to jako je zbytečný nebo neviděl jsem to vůbec tak. A nevím, jak to je. Přijde mi, že to je relativně nejednotná věc, která teď hodně ovlivňuje některé jakoby zápasy. Máš pravdu. Nic, to tady neřešíme. Poprosím tě, šáhni za sebe, Viktore, ty jsi ten větší a tohle bys chtěl. Vydej, tohle přesně bych chtěl, abyste se oba podepsali na nový roh. Tobě dám zlatou šampionskou, že jo? Děkuji. Tobě dám zatím zlatou šampionskou. To očekáváme, skoro vyzývatelskou. Skoro vyzývatelskou. Kdy to očekáváme, že by si chtěl jít někdy o nějaký... Uvidíme, tak doufám, že teď já se soustředím vždycky na ty zápasy, co budou, takže teď na karetu. Jasně. Ale jako chci ten titulový zápas, o tom žádná. Líbilo by se ti s Ivanem zápasit? Líbilo, jako jo. Fakt hodně, jako na Ivana bych se těšil. Věřím, že bych měl i zbraně, který bych ho mohl porazit, vystřídat hezký generaci, ale zároveň Ivan je prostě pan zápasník, co mě na tom taky láká, světový úrovně. Co už má jako prestiž nejenom právě tady, ale všude ve světě a i porazit jeho, tak by bylo obrovský halo pro všechny. No. Ale myslím si, že schopnosti mám a těším se na tenhle zápas jednou. Ještě nevím teda, kdy mě čeká, jestli za jeden, dva zápasy. Uvidíme. Taky nevím, ale jsem rád, že říkáš, že už by si na ně věřil samozřejmě. Byl by to teda brutální, víš, rozdíl, a tak to s tím Ivanem je to každý brutální rozdíl. Má kolik těch zápasů, úplně nesmysl. Už taky kolem 40. No, možná. Možná ještě mám přes 40. Přes 40. A ty jdeš do čtvrtýho. Tak je to takový prostě... Ale už to... Je to pan zápasník. No, ježišmarja. Je zápasený generacema. Kdo se ti líbil víc v tom zápase, Buchinger, Barbory? Tak jako Ivan se mi líbil víc, jako... Právě objevil zbraně proti Vojtovi krásně. A předtím si favorizoval spíš Vojtu? Ty jo, hele, jako popravdě ani ne. Viděl jsem to tak 60-40 pro Buchingera, to jsem si říkal, ale byl to přesně takový ten zápas, že dokud nevidíš, tak jasně nevíš. Že je to takový, to může to dopadnout tak i tak, ale jako Ivan vyhrál jednoznačně potom. A vlastně stejně tak překvapení, že ten zápas byl ve finále rozhodnutý postojem, že jo? No. No, tam jako v tom boxu ukázal úplně krásně už od toho prvního kola a Vojto taky jako víč, vydržel. Dva světový grappleři, že jo, co mají dohromady, Ivan má 46 zápasů. No tak, no a poslední otázka, když by Ivan teďkom šel s tím Kozmou,
a stal by se prvním, nebo může se stát prvním triple champem v historii MMA? Tak může se stát cokoliv, ale favorizoval bych v tomhle asi Davida Kozmu. No. Myslím si, že Ivan je lepší bojovník o něco, ale přece jenom ta váhová a silová, ten silový rozdíl by asi byl... A když bys to měl procentuálně vyjádřit? Tak bych to viděl 70-30. Ve prospěch Kozmy. U tebe? Jo. To by bylo fakt už jako, že David je velký, protože Ivan, já nevím, teď jestli má 175, takže je menší než já, a David tak 183, s tím, že jako širší bude, větší všechno, ale zase mě teď honí se úplně ta myšlenka, že by bylo dobrý porazit triple champa. Takže to musíš třeba bukým. OK, no a u toho to dneska necháme. Tak jo, kluci, děkuju moc. Je něco, na co jsem se měl zeptat a nezeptal jsem se, co jste přišli říct? Já jsem měl připravený spoustu věcí, co bych rád zmínil, a ne, ale asi to nemusíme všechno. Tak řekni aspoň jednu. Jednu? No. Tak jo. Že jsem... když jsem koukal na ten svůj zápas teda, tak jenom, že koukal jsem na tvůj komentář, koukal jsem na anglický komentář a moc mrzelo, jak jsi tam o mě mluvil pořád, že už nemůžu a že už jakoby jsem hotovej. A myslím si, že to je to, co potom nastartovalo ty hejty, že když jsem si čet potom ty komentáře, že už jsem nemohl a že už jako, že tady naopak půjč se teprve zahříval a že to je dieselový motor a podobně. A v tom anglickém komentáři o tom nezaznělo ani slovo a přišlo mi to jako mnohem jako spravedlivější, protože no prostě, že to, že jsem zápas, byl tam ten zápas nějak, že probíhal, věděl jsem, že to je na 5 kol, a byl jsem ready prostě na to čtvrtý a pátý kolo. A samozřejmě nějaká únava tam byla, to je jasný. To ale byla i na straně Puce. Já když jsem ho viděl po tom třetím kole, taky jsem se sunul na tu stoličku, taky toho měl celkem dost. Takže, ale vy jste tam celou dobu v tom komentáři říkali právě, že už nemůžu a teď teda Puc bude mít šanci to jako otočit a tak. Takže to mě, když jsem to pak koukal, jsem si řekl, opět co, tak to mě trošku nasralo, ale samozřejmě chápu, že nějak si to viděl, ale jenom jsem se potřeboval k tomuhle trošku ohradit. No ne, to jsem rád, že to říkáš, protože tak je to samozřejmě, každý to vlastně jakoby nějak vidíme, my jsme se soustředili hodně na tu nohu, že jo, v rámci toho calf kicku, která prostě na nás to jakoby působilo a myslím, že teda v tom... Jo, jak ta noha byla poškozená. Že to říkal i David, že to jde vidět, že prostě jako ti to bere nějakým způsobem, nevím, jestli z fízu spíš jako prostě jakoby tu jistotu a tak dál. A prostě působilo to tak na nás, no, ale jako beru to jako kritiku, který máš právo samozřejmě, to je úplně v pohodě. No, takže to je... A mě to hrozně zarazilo. Já i když jsem jako dobojoval, samozřejmě nechtěl jsem, aby to skončilo na zastavení lékaře, ale vlastně jsem z toho zápasu měl hrozně dobrý pocit. Přišlo mi, že jsem fakt odvedl dobrý výkon, tady způsobil jsem nějaký damage, který potom teda lékař to kvůli tomu zastavil a fakt jsem byl se svým výkonem spokojený. No, a vůbec mi nenapadlo to nějak, jako, že by byl nějaký problém. A pak jsem, že byla nějaká tiskovka, a pak jsem řešel, že domů nebo na hotel a až někdy v noci jsem se podíval jenom tak jako tady na Instagram nebo kam. A tam ty komentáře, že ale úplně, že teď takovejhle výčet hejtů, že úplně fejkovej šampion. No, to jsem úplně dívat, tady, no, ale to nemůžeš dívat. A úplně říkal, co to je zase, tyjo, co byste po mně chtěli, tyjo. No, takže to mě trošku... No, ale jako je to dobrý téma, ale vlastně ber si, že my jsme vlastně to první kolo vlastně tě, co si to pamatuju, já se znamená, že to bych kecal, ale vím, že jsme tě brutálně chválili za ten bok, že jsme říkali, to je verze 20 a to, ono taky člověk slyší to, co jako to v úvozovkách jakoby trochu chce. Ale prostě to jsou jakoby lidi, jo. Já to říkám furt vlastně každému bojovníkovi, že vlastně to jsme chtěli, jo? Ať se k tomu vyjadřuje každý Pepa prostě jako za umaštěnou klávesnicí. A samozřejmě já dostávám taky jako a všichni asi. A vlastně jako
hele, co? No, to já, je lepší to nečíst jako a nevnímat. No. Asi jo, no. A ne, já zase samozřejmě není to, že... Ale je to nepříjemný. Není to, chápu, není že to, prostě člověk vyhraje velký to, zápas. Není to žádná novinka. A já jako veškerý kredit prostě jako patří tobě, protože přesně, jednoznačně si vyhrál prostě jako dvě kola. Někdo ho otevřel jakoby tím loktem, že jo, nebyla to jako... nebylo to samo sebou. No, někdo jasný, ho v tom prvním kole byl v tom postoji prostě, jako, že jo, měl si jako jasný první kolo. Takže jako co, no, srát na všechny. Ne, tak já teď si připadám jako taková plačka, že to vůbec tady vytahuju. Ne, to ale... vůbec, já jsem rád, že jsi to řekl. Protože máš pravdu, že ten náš komentář, a už se to stalo hodněkrát, vlastně ty lidi, kteří tomu vůbec nerozumějí, nebo málo, abych se jich jako, tak je vlastně jako pro ně určující, jo. A zase znovu, taky ale mám zkušenost, že každý tam slyší vlastně jako to, co chce. Jo? To je jak prostě, to je přesně jak na Instagramu, že 10 pochval ti nevynahradí jeden kvalifikovaný hejt. Jo? Jakože jeden hejt tě rozbije tak, vole, že když tam bude dalších 100 lidí, kteří ti řekne super, a jeden frér ti napíše ten odstavec zlej, vole, a plivne ti tu síru, tak ty řekneš, ty vole, takže je to v prdeli. A tak to prostě je, tak jsme nastavený jakoby lidi, jo. Takže já už jsem to zažil kolikrát, že mi bojovníci říkají, ty vole, pusťte si to bez toho komentáře, protože pak je to úplně jiný zápas. Jo. OK, no tak ten komentář je prostě jako nějaký, já říkám, co si myslím, nikoliv jako, že bych někomu chtěl pomoct nebo ublížit. Jasně, no. A teďkom až příště, až, jestli bude Arveta, tak zase pak lidi řeknou, že jsem ti už řekl, co máš, brečel, že jsem ti řekl, co máš, co máš říkat. No, ale to, ne, no, mně se líbí, že máš ty koule to říct, jo, takže já, za mě máš kredit. Děkuju, tak já pak zase si asi dočnu nějaký hejty, ale tak, jo, no, já, teď už se nebudu číst, tak pod tímhle videem, co bude. Vůbec, neští to, ser na to, neští nic, já taky neštu nic, oni to největší svinstvo, ti lidi pošlou vyfocený na WhatsApp, tam si to stačí přečíst, jo, okay, jo? Nemusíš okay. Se bát, o nic nepřijdeš, ty to máš taky tak. Ještě ne, víš, ty jsi ještě 3-0 mladej, vole, to ne, tak jako nějak, někdy se tam zatím něco se tam zatím ozve, ale snažím, jako ani to nějak nečtu nebo nehrotím. Jako co je zajímavý, tak fakt, že jako třeba ty první hejty, nebo takový jako občas ty komentáře, co něco padalo po tom prvním profi fightu, tak jsem si taky říkal vždycky, jako to nikdy nikoho nemůže, jakože když seš nad věcí, tak prostě nebereš si to, nepřipouštíš, ale takový třeba ten první hejt nebo něco, tak fakt je to jako hryzne, že něco, no, něco se děje, ale třeba jako teď mi to vůbec jako nevadilo něco i v komentářích, když bylo, že, ale potom chápu přesně, jako jak se stane, že najednou boom něco a někomu rozjedou hejty, třeba Terka Bleda, no. Úplně neoprávněně proti té Luce Sábovi. Přesně tak, vyhraje zápas, nemáš s tím nic společného s rozhodčím, máš ještě ta svině. Právě, a to jsme zase v tom začarovaném kruhu, zase ty rozhodčí, to bodování, do toho my vůbec nevidíme, sami jsme na to mnohdy jako naštvaný, nebo tak, potom třeba i k tomu vidíš ten komentář, co jako taky subjektivně nějak určuje a víceméně potom máš milion těch hejtrů a si připadáš taky, jako, že to jsou všechno tak oddělený póly, co potom vesměs ale je na to jenom jeden lék a to vždycky znovu si říct, tohle jsme chtěli. Před pár lety jsme byli, vole, někde ve sklepě, nikdo se o nás nezajímal, vole, všechno jsme byli ukradený, vole, a teď to zajímá všechny a všichni na to mají názor. A čím větší budeme, tím víc jako v ozovkách kokotů, vole, bude psát, že jsi měl slabýho soupeře, vole, že tady vidíš, v 10. vteřině ho trefil, když to byla sračka, vole, co, vole, nic neumí a tady tichotově ozej, aby ho připravili na Buchingra, že jo. Jo? A už to mají, prostě je to hotový a už to jede. Takže, ale za mě, jako, buďme za ně rádi, protože čím víc lidí píše, tím víc lidí to zajímá a nečíst. Ať si udělají dechový cvičení. Ať si udělají dechový cvičení, ať se to naučí. Děkuju moc, kluci. Děkuju, že jste byli hosti. Viktor Pešta, šampion polotěžký váhy oktagonu, jakožto první v historii. Ještě jednou gratuluju moc. Děkuju. A byť můj komentář nebyl fantastický, tak stejně ti to přeju a viděl jsem tě vyhrát. A Kuba Tichota. Budoucí možná šampion Ivane. Mladá svině se na tebe rýtí. Jak se řekne rýtí slovensky? Rúti. Rúti se. Hej? Čimp. Proč ti říkají čimp? Ještě chvíle. Ale to je na další vyprávění. Tak příště si řekneme, vidíš, to jsem měl v hlavě, jak já se nepřipravu, tak jsem si říkal, musím, vole, vlastně se zeptat, proč mi říkají čimp. To bude z nějaký typ látky. To nevidíš na první pohled?
Nevidím, a to je ono? Ne, já nevím. Jo, je to ono? Ne. Není, pardon, ne. No. Ty jsi dneska rozesral úplně všechny zase. Ale jsem řekl, že to... Už se zdálo, že to zakončíme dobře. No. Já jsem říkal, že už že to nebudu číst ty komentáře pod tímhle vrem. Největší hejtr. Už můžu říkat, co chci, takže... Začal si Karle, no a končí i tady sympaťáka tichotu dostaneš do nesnáhu. Sorry, no. Ok, tak jo, mějte se hezky a někdy příště. Ahoj.